Procházka přihrává za branku, tam odsaď Kukař rozehrál, ale nerozehrál zrovna dobře. A 26 sekund před koncem se Přerov ujímá vedení. No, tak to je pro domácí velká komplikace. Každý nám tleská, každý nás zná, Zubr je tým, co všechny udolá. Naplně je plyn, co dá hůl do očí, jen se nám podívej hezky do očí. Drtivej tlak, my jsme ti lepší, je to tak.